No a na těch tabuli 12, 11, 10 metrů, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 8, 1, 2, 0, 4, 0, 2 a 100. No jo, zastavil. A jak je vidět, oni byli domluveni, že mu tam hned natáhli kabel s napojením elektřiny, že posádka žádala, aby byl připraven takzvaně pozemní agregát nebo zdroj elektřiny, že před vypnutím motoru ho napojili teda na pozemní zdroj. To se někdy stane, že to letadlo potřebuje potom pro, když bude startovat, tak bude potřebovat mít tohleto napojení na tu elektřinu. A z pravidla po vypnutí motoru tam doběhnou mechanici, kteří zadní podvozky podkládají, jak vidíte, tyhle špalky. U těch předních podvozků to dali hned, jak tam napojovali ten kabel. Takže to letadlo se takhle zašpalkuje. Ten kolega, který dává znamení posádce, tak tomu říkáme ramp agent, ten má na starosti to odbavení kolem letadla tady na ploše. A teď vidíte, jak se přisouvá tenhle ten obrovský výstupní nástupní most a vidíte, že podle typu letadla se prostě buď může snížit, ten chlapík v tom okýnku, a tak i v podstatě tom takhle malému typu letadla no, jo, jo, no. Most. Stavět, tak ten to tam doštavuje, ne, podle mě. Musí vycházet ven a prostě bez problémů můžou tak se zdisouvá tady ta bomba. Třeba prší nebo benzín. Padá sníh, tak jsou vzůvod. Jak to lítá pěkně. Tě. A kdo tady vidí na druhou stranu k tomu letadlu Vizéru, tak tam cestující byli přivezeni autobusem a teďka jsou tam na schůdkách, nastupují do letadla. Takže na těch pozicích takhle mimo, tam se prostě ty cestující vozejí z těchto těch čekáren, které jsou tady za námi. To jako tam přikryje, dívej. No a jak vidíte, hned se otevřou nákladní prostory, nakladači začnou vykládat kufry, hned je tady připravená cisterna s palivem. Tady zprava to je takzvaně cabin service, to zase třeba doplňování vody nebo vypuštění třeba toalet, taky někdy jako je potřeba. Přijdou uklízečky, který po vystoupení. Ještě naletí, až jsem mu ta pachel skloní k zemi, vidíš to? Tak v tu chvíli ano. Tak teď se odpoutal, ale ten je těžký nějaký. Takže tihle Ukrajinci z Kyjeva nebo